Město vypoví letitou smlouvu s lázněmi. O adventu začne soutěž o nejhezčí výzdobu okna. Modeláři měli přehlídku ve Svobodě. Zastupitelstvo města Františkovy Lázně na svém říjnovém zasedání odsouhlasilo vypovězení smlouvy z roku 1994 s akciovou společností Lázně Františkovy Lázně. Ta přitom měla platit ještě dalších 8 let a na jejím základě má společnost pronajaté nemovitosti. Městu se nelíbí jednak technický stav některých budov, ale i využití ploch. No přesně jsme ji vypověděli z toho důvodu, že některé z nemovitostí, které jsou předmětem nájmu, nejsou využívány k tomu účelu, ke kterému byly pronajaty. To znamená k balneologickým provozům a k provozu lázeňské péče. Navíc u budovy Lázní 1, Luizíných lázní, jsme zjistili celkem masivní poničení vnitřních částí budovy, kde díky i možná dvouletému netemperování odpojení od inženýrských sítí bez vědomí města této budově určitě nepřispívá. Vypovězením smlouvy se zruší i řada dalších pronájmů, které město považuje za bezproblémové. Předpokládáme, že dojde k dohodě k uzavření nájemní smlouvy separátně, protože ta smlouva en bloc ze začátku, zaprvé jsme přesvědčeni o její nevýhodnosti, co se týká výše nájmu, a některé budovy můžeme i podstoupit nějaké veřejné soutěži v jejich provozování, takže myslím si, že na finančně nebudeme ve ztrátě, každopádně možná získáme i nové obhospodařovatele těch budov. Město věří, že získá z nové smlouvy více peněz a lepší kontrolu nad svým majetkem. Ta částka současného nájmu je u těchto budov asi 1,7 milionu korun, kde předpokládáme, že na tuto částku nebo k této částce se přiblížíme, i kdybychom zrovna třeba Lázně 1 nepronajali. Další věcí, kterou bychom rádi realizovali nebo se alespoň podíleli na její realizaci, je zkulturnění celého toho prostranství kolem těch Lázní 1, které je dneska obehnáno plechovým plotem, který zrovna v kráse Františkových Lázní nepřidává, a pokud by se nám povedlo alespoň z části revitalizovat ty venkovní plochy, tak třeba i lépe najdeme investora pro tu budovu. Další osud smluvních vztahů města a lázní je nyní ve fázi vyjednávání. Dneska jsme zastupitelstvem města pověřili právníka města, pana magistra Kutílka, aby konal v této věci, tak já předpokládám, že dojde k nějakému zhodnocení celé té výpovědi a zaslání akciové společnosti. To si myslím, že bude do konce měsíce, aby se mohli k tomu vyjádřit a mohli jsme na nějakém formátu začít debatovat. O vyjádření k situaci jsme požádali také jednatele akciové společnosti, ale ten komentovat záležitost odmítl. Každoroční soutěž o nejkrásnější sokolovské okno bude letos nahrazena. Vybírat se bude nejhezčí vánoční výzdoba a na vítěze čekají zajímavé ceny. Ta soutěž bude jediná a bude velká. My jsme se rozhodli po několika letech nahradit soutěž Rozkvetlé okno. To znamená, že jsme dávali ceny všem, kteří si přes rok to okno nazdobí tak, aby bylo opravdu rozkvetlou zahrádkou, jestli mohu použít tento výraz. Po několika letech jsme se rozhodli k obnově, k obměně této soutěže, protože ten samotný projekt se nám líbí a letos poprvé premiérově vyhlašujeme soutěž, která se nazývá třeba nejlépe nazdobené vánoční okno. Výzdoba se začne hodnotit o první adventní neděli. A výsledky budeme jako radní vyhlašovat na konci letošního roku, a to tak, aby jsme ještě třeba v průběhu měsíce ledna stačili výhercům předat ceny, které použijí, věřím, třeba za rok opět k výzdobě svých vánočních oken.
Informace o soutěži budou dostupné na webových stránkách města. Nominace budou podobně jako u předchozích ročníků možné dvojím způsobem. Buď se přihlásí sami majitelé výzdoby, nebo je může do soutěže přihlásit někdo jiný, komu se výzdoba líbí. Město bude i v letošním roce v adventní čas nazdobené. Já věřím, že ta výzdoba bude stejně krásná jako v těch předchozích letech, ba co víc věřím, že bude ještě krásnější, protože samozřejmě jak naše organizace, tak také společnost SOTES opět obnovila buď to už zastaralé osvětlení svých budov a třeba nasvícení lamp veřejných osvětlení. A my jsme sáhli ještě k jedné novince, to znamená ten jeden z největších a nejznámějších kruhových objezdů, který je právě na velké křižovatce před městským úřadem, tak jsme se domluvili se společností SOTES, že i ten bude pro letošní a další roky vánočně nazdoben. V sobotu 29. října se kulturní centrum Svoboda stalo místem, kam zamířil každý, kdo má rád plastikové modely. Proběhl zde další ročník CHEP Model Show, který pořádají zdejší modeláři. Návštěvníci můžou vidět modely v různých měřítkách, od malých až po velký 1,32. Modely vojenské techniky, to znamená tanky, pěchotní vozidla a diorámy vojáků. Pak můžeme vidět letadla od stíhaček z první světové války až po současnost. Je to taky rozdělené do kategorie vrtulová letadla, letadla z druhé světové války a současná proudová letadla. Chebská akce přilákala modeláře nejen z naší republiky. Modeláři jsou víceméně z půlky Evropy, protože tady máme chlapy z Polska, ze Slovenska, z Německa, takže je tady i mezinárodní účast. Máme tady prodejce taky z celé republiky, ty přijeli až, máme tady taky prodejce z Polska a hlavně tady v kraji není vlastně, je tady strašně málo modelářských prodejen, takže modeláři z celého okresu se tady vždycky sejdou a rádi si udělají nákup na další modelářskou činnost. Přehlídka má své kategorie pro účastníky, žáky, kadety a dospělé. Dále se dělí modely na letadla, vojenskou nebo civilní techniku a ostatní jako lodě nebo rakety. A je to braný jako soutěž, to znamená, máme tady určený rozhodčí, který mají velkou zkušenost ostatních závodů. Ty vyhodnotí nejlépe postavené letadla, neděláme to na pořadí, to znamená, je to pouze oceněný model, takže se hodnotí u dětí podle toho, kolik se sejde cen, takže třeba u nás dostanou věcnou cenu každý dítě, i když se umístí třeba na posledním místě. No a u dospělých, u těch seniorů, tak hodnotíme, dostanou medaily, diplom a hodnotí se první tři místa jako oceněný model, takže bez prvního, druhého a třetího pořadí, takže jakoby jsou všichni tři na stejné úrovni. Děti získávaly jako ceny modely, aby se inspirovaly k další modelářské činnosti. V současnosti je ale zájem o tohoto koníčka pro trpělivé stále menší. Po displeji se modely stavět nedají, takže děti bohužel nemáme, co se týče těch menších. Byl tady zavedený klub v dětském domově Sova, ale tam přišlo taky málo lidí, takže děti příliš o tenhle ten koníček zájem nemají, proto taky děláme tuhle tu soutěž, aby jsme ty děti nějakým způsobem inspirovali, jo, aby se k tomuhle tomu koníčku dostali, protože tenhle koníček není jenom o lepení, není to jenom o tom, že si postaví model, ale vlastně musí zapátrat trošku v historii, musí si o těch letadlech něco zjistit, takže je to i takový zpestření, že ty děcka jsou nucený k tomu se o tom něco naučit. Děti měly během chebské přehlídky možnost navštívit dílny, kde si vyzkoušeli například patinování modelů. Nové bydlení pro seniory a mladé rodiny vznikne v příštím roce v Plesné. Bývalý obchodní dům, který chátrá přímo v centru města, nahradí moderní stavba ze 16 byty. 5 malometrážních pro seniory a 11 větších pro rodiny s dětmi. Je to bývalá budova nákupního střediska jednoty v centru města, který chceme vlastně v rámci dalšího projektu revitalizovat. Takže vlastně bylo by to tady na mapě střed města, náměstí Svobody, kde by se ta stará budova nákupního střediska zbourala a místo toho by se vybudoval tady ten nový bytový dům. Je to ve fázi příprav projektu, takže ten rozpočet ještě nemáme, tak nahrubo počítáme okolo investice 20 milionů korun s tím, že dotace na ty podporované byty by byla ve výši asi 3 milionů korun a zbytek bychom financovali z vlastních zdrojů.
Dům bude mít skvělou polohu, zájemci se už hlásí. Byty pro seniory, tam už jsou dané podmínky od ministerstva, tím, že tam je poskytnutá dotace, takže ty by byly malometrážní a samozřejmě ty byty pro ty mladé rodiny s dětmi chceme naplánovat 5 bytů velikosti 4-1, asi 75 metrů čtvereční. 5 bytů by tam mělo být ve velikosti 3-1 a 2 byty 2-1. V létě příštího roku by se měla zbourat stará budova a na to by měla navázat výstavba bytového domu. V obřadní síni Chebské radnice se ve středu 26. října uskutečnilo slavnostní předání medailí profesora Jana Jánského bezplatným dárcům krve. Desítka dárců získala zlatou medaili, stříbrnou pak dalších 14. Zlatou medaili za 40 odběrů obdrželi lidé z Chebu a blízkého okolí. Michal Dvořák, Ladislav Kaloč, Jaroslav Klášterka, Jan Kouřil, Romana Omáčková, Marie Ordošová, Josef Panc, Luboš Pešan, Ladislav Preněk a Václav Rybar. Nositeli stříbrné plakety udělované za 20 odběrů se pak stali Jan Bednář, Josef Benedikt, Žaneta Cihlová, František Čihák, Josefína Dvořáková, Jan Horáček, Lenka Hrubešová, Lukáš Karbán, Karel Kočí, Jitka Martínková, Michal Moudrý, Gustav Schreier, Jitka Švajnerová, Radek Šuhaj. V karlovarském termálu se již po 23. sešli zástupci škol, aby představili a nabídli další vzdělávání žákům základních a středních škol. Letos navíc přišli se svými pracovními nabídkami i zaměstnavatelé z regionu. Nabídka škol nebyla pouze z našeho kraje, ale představili se zde školy z celé republiky a dokonce i nabídky z Německa. Čel této akce jsme od minulých ročníků rozšířili, především o trh práce. Smyslem této akce je výběr školy a pokračování ve studiu na střední škole a samozřejmě pro maturanty a absolventy středních škol možnost studia dál na vysokých školách. Pro ty žáky, kteří nechtějí pokračovat ve studiu, tak je zde právě nově nabídka trhu práce, včetně teda zahraničních stáží a zaměstnání v blízkém příhraničí v Německé spolkové republice, kterou tady na výstavě reprezentuje Arbeitsagentur z Annaberku. Tyto segmenty trhu vlastně by měly pokrýt veškerý zájem veřejnosti, který vlastně se dneska přivádí nejenom žáky základních škol, ale i končící studenty střední škol a učilišť a potenciální zájemce o zaměstnání. A jak říkám, nejenom v Čechách, ale i v zahraničí. Jsou zde školy, které jsou jedinečné svého druhu v celé republice, a to jsou školy z jihočeského, středočeského, severočeského kraje, plzeňského kraje, z nich by za zmínku stála třeba veterinární škola a vyšší odborná škola z Českých Budějovic, rybářská škola z Vodňan. Jsou zde konzervatoře a jsou zde i umělecké školy z Plzně, z ateliéru Zámeček. Dále zde můžeme najít i vysoké školství zastoupené například Vysokou školou hotelovou až z Brna, ale jsou zde i instituce vysokoškolské, jako je Jihočeská univerzita České Budějovice. A takovým VIP vystavovatelem na letošním veletrhu je nově vzniklá škola v Karlových Varech a ta vysoká škola finanční a správní, která je zde po mé pravici.